tak chtěla být s Trumpem, že byla YouTube dost chatrná.
Thank you.
samozřejmě pro své reakce, protože to je zbytečná Hrušová. Thank you.
Fufridge was Montpellier and number 12, Gascon.
33-26. Thank you.
tuhle studii jenom poprosím a opakovaně vyzývám držitele žebříčku, aby se dostali sem ke stolku rozhodčích. Máme tady pro vás poločasovou soutěž. Můžeš. Tak, první vedle.
Díky moc. Načko, zkus to vzít do obou, bude se tedy mířit. Pojďme to. Tak, to už začíná být fakt hrama. Nelson, please come here. Two, three more. Otra vez. Si. Díky moc. OK, first miss. Second miss. And the last one.
A noč to je nějaká fanuje, udělal jsem svou druhou osobní chybu. Thank you.
Thank you.
two players. Basketball player number 12, Gus Miller.
Thank you.
Thank you.
5. Thank you.
skvělá. Svou třetí osobní chybu se přinesla Lepa. Naše dneska, tam tady je učtučka, předává takovou pamětní plaketu.